touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a rád bych vám udělal tady to videjko opět do série Jak být lepší, což je série, z který opět nevyšlo videjko celkem dlouhou dobu. Má to úplně prozaický důvod, prostě jsem línej dělat videa, nebo celkově jako takovýhle videa. Každopádně, dneska se mi na streamu povedla velmi zajímavá hra s desítkovým vykresem a já když jsem nad tím přemýšlel, tak mi to přišel jako skvělý námět do právě tady té série jak být lepší s lehkými tanky. Eventuálně bych rád podobný videjko udělal s každým typem tanků, to znamená i s metkama, i s heavynama, i s TDčkama, pokud se mi povede nějaká opravdu dobrá bitva, která bude učebnicovým příkladem toho, jak právě lehký tanky hrát. Nějak si řekneme něco k lightům obecně, nějakou teorii a pak se podíváme právě na ten replay, kde já se pokusím analyticky vám rozebrat, co a proč s tím lightem dělám a proč hraju tak, jak hraju. Bitva, na kterou se podíváme, bude až nakonec velice dobrá a na tom konci si ukážeme, co šlo udělat líp, aby ta bitva mohla být ještě lepší. Takže k lightům obecně, lehký tanky obecně vzato nemáte pancíř, naopak máte velmi dobrou rychlost a zpravidla dobrý dělo. Jedna z velmi důležitých věcí, co mají lighti, tak je mechanika, která se nám teďka ve hře ukazuje, ale není to žádná nová mechanika. Mechaniku toho, že lighti mají stejný camo bonus za pohybu, jako při stání tady byla vždycky, akorát ta hra nám to teďka znázorně, což je fajn, protože věřím tomu, že spoustu lidí vůbec nevědělo, že každý lehký tank ve hře má právě mechaniku za pohybu. Opět ještě jednou, to znamená, že když stojíte, máte stejný camo bonus, jako když jedete, to znamená, že je jedno, jestli stojíte, anebo jedete, jestli se chápeme. Další velmi silnou stránku lightů tak bývá zpravidla view range, to znamená dohled. A kombinace právě tady těch dvou věcí, respektive tří, dohledu, camo bonusu a pohyblivosti, kolem tady těch tří věcí nebo vlastností chcete hrát. Konkrétně se podíváme na bitvu s Vickersem, což je za mě velmi univerzální light. Osobně mě v tuhle tu chvíli asi vyhovuje nejvíc ze všech pěti desítkových lightů. A ještě řeknu pár slov k těm desítkovým lightům jako takovým. Nebudu se bavit o nižších týrech, protože reálně ten endgame jsou převážně právě ty desítky. Na těch lightech je fajn, že každý z těch pěti desítkových lightů jsou jiný a chovají se jinak. Vickers je takovej velice univerzální s relativně slušnou alfou. Sem tam něco bouncne Gunmantlet, takovej hodně fajn vybalancovaný tank, spíš pohyblivější metko. Čínský VZO je Echt Light, který má speciální mechaniku toho, že vidíte, kdo a kdy vás spotnul. Sheridan je velký otravnej komár, který má prostě 560 alfu. A takže je unikátní právě svým poškozením. LTčko je unikátní taky svojí mechanikou, že když trefíte stroj nepřátelský, tak svítí o 10 vteřin díl. Jinak je velice pohyblivý, velice nízký. No a baťák je zásobník. To znamená, že každý ten light vám opravdu dává nějaký jiný playstyle. Není to jako u medek nebo u heavyn, kde polovina tanku je na jedno brdo. Ti lighti jsou skvěle rozmanití a je to za mě jedna z asi z nejzábavnějších tříd, nebo minimálně pro mě. Na druhou stranu, a to je velký disclaimer, který musím říct, lehký tanky se rozhodně nevyplatí dělat, pokud jste začátečník, nebo pokud v té hře nejste zas tak dobrý. Tím, že nemáte pancíř, tak vám většina lightů neodpustí žádný chyby a musíte velmi dobře znát to, jak funguje dohled, to, jak funguje camo bonus, musíte dobře znát pozičky, musíte dobře číst tu bitvu a přizpůsobit ten playstyle tomu, kde hrát v danou chvíli. Jinak videjko na camo bonus a celkově dohled a jak funguje spotování by taky mohlo být v tady té sérii Jak být lepší, pokud se k tomu někdy dokopu. Takže to by byla taková základní teorie právě jak hrát ty lighty. Mám tady jednu hru, která je teďka velmi čerstvá, tu hru jsem zahrál asi tak před 20 minutama na streamu, byla to poslední bitva streamu. A tady na té hře si ukážeme a
asi to budu hodně pauzovat, ale pokusím se vám vysvětlovat, co, kde, jak, proč, právě říkat si ty klíčový gameplayový informace, které by vám mohly pomoct. Takže mám vykrese na otevřený mapě, kanion je velice otevřená mapa, velmi dobře se tady uhrávají různé situace. No a tady hnedka na začátku je to, co jsem říkal, je třeba dobře znát pozičky. Já díky tomu, že vím, že tady za rohem je nástřel toho midu, tak díky tomu, že ten vykres má velmi dobrou maximálku a jsem schopný tu být velmi rychle, tak tadyhle, kdybych nemyslnul to TVPčko, tak tady mám hnedka nástřel. Zároveň díky tomu mýmu kamo bonusu, tak mě ani potom výstřel nespotl, což je celkem zajímavý. No a já teďka čekám, jestli mi to TVPčko neudělá chybu, jestli mi náhodou nepíkne a taky, že píkne, já mu dávám ránu, tady to mohlo být Hčko, ale to APčko bylo mnohem jistější. No a v tuhletu chvíli je třeba se podívat na mapu a říct si, co teda s tím lightem budete dělat dál. TVPčko je tady jediný na midu, všichni ostatní svítí tady vlevo, Heaviny a Sheridan. To, že je Sheridan na tady tom flanku, je velmi dobrý, protože Sheridan je jeden z největších counterů všech lightů, protože má největší dohled ze hry. Když je Sheridan tady, já skoro s jistotou můžu říct, že to TVPčko je tady samo, protože nemají žádný jiný metko. Tady jsem ještě čekal, jestli náhodou si nenajdu nějakou sneaky ránu, která tam teda nepadla. No a jedu za tím Leopardem. Ten Leopard tady na tom midu má celkem dobrou pozici, tím, že celý enemy tým je tamhle vlevo, tak on tam má celkem pěkný nástřel, takže já tady dojedu k němu a teďka se pokusíme společnýma silama nějak zabít to TVPčko. A zvednutím díla jsem možná pomohl tomu, že mě to TVPčko bouncnulo, což je jedna z fajn vlastností vykrse, že ta věž dokáže celkem bouncovat. A tady je neúplně povedená rána do toho grilla. No a já pořád čekám, já se nikam nehrnu, mám lighta s dohledem, s pohyblivostí, s kamufláží na otevřený mapě, já vůbec nemám kam spěchat. Spoustu hráčů lightu dělá tu chybu, že někam najede jenom protože máte tu pohyblivost a najede prostě s proměnutím do sraček a takový gameplay žoky ničemu není. Vy chcete ideálně s tím lightem metodicky si tu bitvu rozdělit do různých, řekněme, částí. Tady na začátku, jak jsem si dával ten nástřel z téhletý pozičky, tak to je první část, dát si nějaký nástřel. Potom si přečíst tu bitvu, co se kde děje a z jaký pozice by bylo nejlepší hrát. A pak nějak samotný provedení toho gameplay. Zároveň je taky dobrý držet HPčka, protože je málo věcí tak silných jako lehkej tank s hodně HPčkama v pozdních fázích hry nebo v late gameu. Budu tomu říkat late game, je to rychlejší než pozdní fáze hry. Tady nějak celkem smůla na tu TVPčko, neříkám nic. Naštěstí on nejspíš nabíjel, takže mi tady ten kill projde. A já jsem to malinko ztratil nit. Jo, light v late gameu. Díky tomu, že vy máte právě skvělou pohyblivost, dohled i kamo, tak na otevřených mapách vám se ty HPčka v late gameu hrozně hodí, protože vy pak můžete najet na Heavinu, klidně se nechat trefit a používat vaši obratnost k tomu, abyste si třeba obtáčili tanky nebo tradeovali, což si konec konců ukážeme i v tady té bitvě. Bitva zatím nevypadá vůbec dobře, abych skoro řekl, že to i vypadá jako prohra na první pohled. A pomůžu tady s Leopardovi s tou E4 a v tuhle chvíli jsme 2v5, což rozhodně není dobrý. Mám pocit, že ta E4 teďka vystřelila, takže já mu dám ránu, Leopard tu E4 zabije. A v tuhletu chvíli já ujedu. 4 tanky mají tady, já nemám jediný důvod tady zůstávat. Mám full hápka, mám otevřenou mapu, ujedu odsud. Ten Leopard to měl udělat taky, jinak Leopard je sice metko, ale playstyleově je hodně podobný právě Lightum, protože máte strašně dobrou pohyblivost a absolutně žádný pancíř. To znamená, že Leopard je taková výjimka. Ale můžeme si i ukázat na tom Leopardovi, že to nezahrál vůbec dobře. Já teda nevím, jestli on tady už byl zaseklý, že kamkoliv by odjel, tak by umřel. Každopádně ten Leopard tady neměl zůstávat. V tuto chvíli on tady ještě dá nějaký kill, ale po tom killu tak už se měl otočit a ujet, protože on tam teďka prostě umře na tu estovku. Pravděpodobně se tam dostal do nějaký pozice, z který se už nemohl dostat. Každopádně já mám teďka 2400 damage a jsem 1v3. Takže díky tomu, že jsem tady na midu a nesvítím, tak tady mám za free ránu do té estovky, aniž by mi on mohl
tu ránu opětovat. Bohužel velice nepříjemný soupeř, tadyhle objekt 268 verze 4 neboli Bobject, toho já budu mít velký problém probít a pravděpodobně ani hítama nebudu mít velkou šanci ho probít, což se tady konec konců ukážeme. On uspěchá ránu a mě tady bounce nehít do boku té superstruktury, nebo jsem spíš trefil přestavný pancíř na boku tanku, to je jedno. Ta estovka, logicky, když ta estovka jela tady dolů, tak kde se asi objeví? Je třeba takhle logicky uvažovat a předvídat, co ti nepřátelé budou dělat. Ta estovka píkne tady, to bylo úplně jasný, což se taky stalo. A já, jelikož mám právě full hápka, tak mě vůbec nemusí trápit, že třeba dostanu ránu od toho e-killče. Takže já dávám jednu ránu, velký štěstí, tady bylo opravdu obrovský štěstí. A ta estovka mě bouncela APčkem nejspíš někam do mantletu. Rozhodně tady jsem měl dostat tu ránu, ale nedostal jsem. RNG bere, RNG dává, takový krásný moudro tady máme v tankové komunitě. No takže z 1v3 situace jsem to snížil na 1v2 a vidím, že enemáci kipujou. Já jsem si počkal 5 vteřin, až se despotnu, teďka bych neměl svítit. A z tady toho kamene se pokusím pomalu píkovat právě ten cap, jestli tam něco neuvidím. Objekt opět uspěchal ránu, capuje ta IS-4, takže v ideálním případě bych já potřeboval decapnout tu IS-4, což se bohužel nepovedlo. A opět tadyhle pancíř T-268 podržel. Tady jsem ještě využil toho, že se mi ten Bobject otočil bokem, takže jedna rána do boku a v tuhle tu chvíli už to nevypadá vůbec dobře. Je 80% na kepu, ale já jsem na chviličku viděl, že ten objekt je otočený bokem a vypadá to, že pojede někudy takhle tudy nahoru a pokusí se mě nadjet, nebo já nevím, jaký by byl myšlenkový proces toho týpka, ale ve výsledku to tak bude. Já jsem si teďka řekl, že už potřebuji prostě all in tam najet. Bobject je bokem, takže, nebo respektive zády, takže dávám ránu a najíždím do kepu a na 92% dekepuju tu IS-4. A v tuhle tu chvíli tadyhle opět další obrovský štěstí, o toho Bobjecta přišel pouze track a v této fázi je přesně to, nebo se děje přesně to, co jsem říkal, light v late gameu. Já si teďka můžu s tou E4 dělat v podstatě co chci, teď jsem dostal ránu. To mě nemusí zas tak trápit, protože já mám větší DPM než ta IS-4 a mám strašně dobrou pozici. Já mám 10 stupňů deprese a mám tady high ground. Vy vždycky chcete v late gameu mít vyvýšenou pozici. Vždycky je lepší bránit něco, co je nahoře než dole. Proto se všechny tvrze, hrady a všechno takovýhleho ve starověku, nebo prostě, rozumíme si, stavili kde? No na kopcích, protože se to nejlíp brání, že jo. Teď jsou různý scénáře. Když na mě ta IS-4 pojede, já můžu dropnout sem dolů. Když na mě pojede ten Bobject tudy, já můžu dropnout zas na druhou stranu. Pořád mám HPčka, od jednoho nebo druhého se vždycky můžu nechat trefit. Od obou už horko těžko. Tak, objekt se objevil tady, to znamená, že já se o něj vůbec nemusím nějak starat. Snažil jsem se tady ho trošku provokovat, že by třeba vystřelil, což se mi nepovedlo. A ta IS-4 už tady na mě jede. Ale tím, že je ten objekt tady dole, tak já teďka v podstatě jsem rozdělil tu situaci 2v1 na 1v1, protože ten Bobject je mimo fight. Vždycky chcete, a to platí nejenom s lightama, později s čímkoliv, když se dostanete do takovýhle pozdní fáze hry, proti několika protivníkům nebo soupeřům, vy chcete si ty enemáky rozdělit na co nejmíň. Co se mi teďka povedlo, tu IS-4 tady mám 1v1, dávám jí jednu ránu, mám nabitý adrenalin a tadyhle přijde další obrovská síla lightu a to je prostě obtáčení heaven. Ještě na takovýmhle celkem dobrým terénu pro mě, já s tím adrenalinem, kde mám opravdu obrovský DPMko, ta IS-4 se tady se mnou prostě nestíhá točit. A teďka navíc ještě uspěchá tu ránu, čímž mi dá další čas a tadyhle přijde situace, kdy jsem to asi udělal dobře. Jde o to, že ten Bobject mi teďka píkuje bokem. Já jsem si asi nějakým způsobem mohl zabít tu IS-4, ale on je tady v hrozně dobrý pozici. Já bych ani goldem neměl dobrou šanci ho probít. Na druhou stranu, Bobject se probíjí hrozně těžko, takže já, když mám příležitost mu dát ránu do boku, tak to udělám. Takže dávám ránu a situace je teda pořád 2v1, ale IS-4 je najednou z full HP na one shot. Čekám, co bude dělat ten Bobject a tady přišla velká chyba, já jsem si měl ještě počkat.
Co já udělám, já tím, že se ještě můžu nechat trefit od IS-4, leda, že by mi dal vykřičník, což není moc pravděpodobný, můžu se od něj nechat trefit. To znamená, že já na něj teďka musím najet a zabít ho. Nicméně, já jsem si měl ještě chvilinku počkat, až ten objekt bude skoro padat sem za mnou dolů. Co se totiž stane je, že já sice najedu na tu IS-4 a zabiju ji, ale ten Bobject zůstane tady nahoře. A teďka, co udělat? Protože já to Bobjecta reálně fakt nejsem schopný probít zepředu. Takže moje jediná příležitost je dát mu track a nějak se mu dostat na bok. Takže já se mu tady snažím dát ten track a v tuhle tu chvíli, co jsem měl udělat, dát mu track tady na tenhle ten pás a obět si ho takhle zprava. Já jsem bohužel trošku spanikařil, dal jsem mu track pozdě a tady na ten vnější pás a ještě jsem tady najel hloupě na tu zeď. To znamená, že ten objekt bohužel má opravy a tady mě už zvládne vymanévrovat a já tady teda bohužel umírám. 7085 damage, což je celkem vtipný, protože když jsem se dostal do té 1v3 situace nebo kolik to bylo, tak jsem měl asi 15 nebo 2000. Sfarmil jsem z té bitvy hrozně moc a tím, že tady nevyšel ten konec, tak to právě můžu použít i jako příklad, co nedělat, anebo jak to udělat líp. Rozhodně šel tady ten konec zahrát líp, ale jinak ta bitva si myslím, že byla velmi dobře zahraná a strašně krásně demonstrovala právě gameplay s lehkým tankem. Takže tady teda bohužel jsem umřel, ten objekt to teda vyhrál, ale byla to krásná bitva, výsledkově tak jako tak, 7085 damage je samozřejmě M-ko, 7082, v replay se ukázalo 85, ale to je v podstatě jedno, High Caliber M-ko, obránce za dekepnutí báze a tady ty kredity a base XP byly vysoký, 1650 je na desítku celkem hodně příjemný. Takže tohleto by bylo, jak hrát lighty. Budu moc rád za feedback do komentářů, jestli vám tady to videjko nějakým způsobem pomohlo, eventuálně jestli by vám pomohly i videjka s dalšíma typama tanků. Série Jak být lepší, mám strašně nápadů, co by v té sérii mohlo být. Postupem času bych rád určitě dodělal tady tu minisérii Jak být lepší na typy strojů. Budu je dělat stejně jako to dnešní video, to znamená, pokud se mi povede nějaká opravdu luxusní hra, která bude přesně demonstrovat gameplay s daným typem stroje, udělám podobný videjko a pokud to bude mít hodně dobrou odezvu, tak konečně začnu, možná překonám svoji lenost a pokusím se nějakým způsobem zpracovat ty další nápady do série Jak být lepší, protože těch věcí, které bych vám tady mohl říkat, jak se zlepšit, je strašně moc a já pořád tak nějak trošku doufám, že se tady na tom kanále najdou tací, kteří mají trošku ochotu se zlepšit a zapracovat třeba na svých statech. Takže budu moc rád teda za ten feedback a pokud vás videjko bavilo, tak budu doufat, že se uvidíme někdy příště. Rozhodně doporučuji chodit na streamy, protože tady ta bitva, kterou jsme dneska viděli, byla hraná na streamu, tudíž můžete živě vidět to, jak u té hry přemýšlím a teda teda. Tak jo, moc krát děkuji, že jste koukali, snad tady to videjko někomu pomůže a vidíme se někdy příště. Zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.